Benzínka. Bylo kolem 2:00 v noci. Ležel jsem v posteli a nemohl jsem spát. Je to už týden, co jsem se rozešel se svou přítelkyní. Od té doby nespím. Rozpadl se mi svět. Mé představy o budoucnosti s ní byly něco, což jsem musel vytěsnit z hlavy. Bylo mi příšerně. Do tak hlubokých depresí jsem nikdy neupadl. Bylo to k nesnesení. Vyskočil jsem z postele, nasedl do auta a ujížděl jsem pryč. Pryč z toho bytu. Projížděl jsem hustou mlhou, kterou prostupovalo světlo po uličních světel. V autě jsem otevřel všechna okna a nechal se ovíjet nočním vzduchem. Nejel jsem nikam konkrétně, jen jsem si potřeboval vyčistit hlavu. V dáli jsem uviděl benzínku, u které jsem se rozhodl zastavit. Zaparkoval jsem asi 20 metrů od budovy prodejny. Z čelního skla jsem měl výhled dovnitř prodejny. Šel jsem dovnitř. Po vstupu do prodejny jsem se rozhlédl. Nikdo nikde. Šel jsem směrem k pokladně a vybíral jsem si, jakou značku cigaret si koupím. Čekal jsem tam asi 10 minut. Šel jsem se tedy porozhlédnout kolem budovy benzínky, zda nenajdu někoho, kdo mi prodá cigarety. Poté, co jsem 2krát obešel benzínku, jsem se rozhodl, že si cigarety prodám sám. Vyšel jsem do prodejny, obešel pult, vzal jsem si jeden balíček cigaret, ke kase jsem položil 200 a odešel jsem zpátky k mému autu. Po příchodu k autu jsem si uvědomil, že jsem si nechal klíčky v autě a zabouchl jsem si dveře. Auto se poté nějakým způsobem zamklo. Byl jsem nasraný. Nechal jsem si uvnitř auta i telefon, takže jsem nemohl nikomu zavolat o pomoc. Rozbalil jsem si balíček s cigaretami, jednu jsem si zapálil a lehl jsem si na kapotu svého auta. Přemýšlel jsem, co teď budu dělat. Byl jsem naštvaný a v záchvatu vzteku jsem vší silou třískl pěstí do kapoty svého auta. V tu chvíli někdo vyšel z prodejny a díval se na mě. Byl to nějaký tlusťoch. Vypadal odporně. Měl tmavé a mastné vlasy a jeho břicho mu viselo skoro ke kolenům. Posadil jsem se a opětoval pohled. Po chvíli se otočil a odešel zpátky do prodejny. Viděl jsem, jak zachází za kasu. Byl to prodavač. Viděl jsem také, jak si prohlíží 200, kterou jsem tam nechal. Chvíli si ji prohlížel a vložil ji do kasy. Sice jsem se s nikým nechtěl ten večer bavit, ale musel jsem. Ten prodavač byl moje jediná možnost, jak si zatelefonovat. Vstal jsem tedy a šel směrem k prodejně. Při vstupu dovnitř jsem zamířil rovnou k pokladně. Když jsem viděl toho prodavače zblízka, myslel jsem, že se pozvracím. Byl ještě tlustší a odpornější než z dálky. Když jsem došel ke kase, hezky mě pozdravil a navzdory svému zavření působil velmi sofistikovaně a milé. Řekl jsem mu o svém problému s autem a ihned mi s úsměvem zapůjčil telefon. Zavolal jsem kamarádovi Paulovi, který pracoval s auty a věděl, jak jej odemknout. Naštěstí mi to zvednul. Trochu ospalé a otráveně mi řekl, že tam bude do 20 minut. Zavěsil jsem. Mockrát děkuji, nevím, co bych si jinak počal. Řekl jsem vděčně a podal jsem telefon zpátky prodavači. S milým úsměvem mi odpověděl. Nemáte vůbec začpané. Dal byste si kávu, než vám přijede vaše pomoc? Chystal jsem se slušně odmítnout, ale byl jsem docela unavený a věděl jsem, že cestou domů opravdu usnout nechci. Dám si rád, děkuji, řekl jsem a prodavač s radostí přikývl. Za chvíli mi kávu donesl a položil na pult. Káva byla na krásném dřevěném podnose, v nádherném malém a buclatém šálku. Káva nádherně provoněla celou prodejnu a chutnala úžasně. Prodavač uvařil kávu také pro sebe. Byl až k smíchu ten kontrast miniaturního šálku s jeho obrovskou a tlustou rukou, ale vypadal přitom velmi spořádaně a slušně. Bylo to zvláštní, skoro vůbec nemluvil. Čekal jsem, že se bude ptát, třeba kam tak pozdě jedu, nebo cokoliv, aby řeč nestála, ale nic. Byl sticha a pomalu usekával své espresso, které si náležitě vychutnával. Po pár minutách jsem ji chtěl na záchod. Tak jsem se prodavače zeptal, kde jsou tady toalety, a velmi ochotně mi je ukázal. Poté, co jsem se vrátil zpátky, jsem si akorát dopil kávu a uviděl jsem skrze prosklené dveře prodejny, že můj kamarád zrovna přijel. Vyšel jsem tedy ihned z prodejny a pozdravil jsem Paula, který se dal hned do práce. V mžiku oka měl mé auto odemčené. Paul pak naskočil do svého auta, dost otráveně na mě kývl hlavou na pozdrav a odjel. V prodejně benzínky jsem měl odloženou peněženku. Tak jsem pro ní šel. Když jsem vešel do prodejny, prodavač mi už peněženku podával. Ještě jednou jsem mu poděkoval za jeho pomoc. Nemáte vůbec začpané, kde můžu, pomůžu, řekl a zdvořile se zasmál. Popřál jsem mu hezkou noc a chystal jsem se odejít. Když jsem přistoupil k posuvným dveřím, neotevíraly se. Udělal jsem proto krok dozadu a znova dopředu, ale stále nic. Podíval jsem se směrem k prodavači. Polilo mě horko.
Měl v ruce dálkové ovládání posuvných dveří a díval se na mě kamenným pohledem. Co to má znamenat? Zeptal jsem se trochu naštvaně a nechápavě. Policie je už na cestě, sdělil mi naprosto bez emocí. Nerozuměl jsem tomu, ale v tu chvíli jsem si všiml, jak z kasy vytahuje tu 200, kterou jsem tam předtím nechal, když jsem si sám prodal 1 cigarety. A také jsem zahlédl, jak na televizi v prodejně běží záznam toho, jak jsem si sám prodal cigarety. Došlo mi to a začal jsem se mu omlouvat. Obhajoval jsem se také, že jsem mu zaplatil a nechal jsem mu tam i peníze navíc a doufal jsem, že mě pochopí. Spáchal jste trestný čin. Nemohu vás nechat odejít, je mi líto, řekl prodavač bez výrazu. Přijal jsem svou situaci. Sedl jsem si na židličku a čekal jsem, až přijede policie. Říkal jsem si, že jim to vysvětlím a nechají mě jít s napomenutím. Čekali jsme tam už půl hodiny. Najednou mu začal v kapse vyzvanit telefon. Okamžitě ho zvedl. Dobře, odpověděl prodavač do telefonu a zavěsil. Prodavač mi poté řekl, za chvíli tu budou. Znervozněl jsem. Tohle nebyla policie. Proč by mu volali, kdy přijedou? Tohle policie nedělá, nebo ano? V tu chvíli se mě zmocnil obrovský strach. Musel jsem utéct. Po chvilce přemýšlení jsem prodavači řekl. Je mi strašná zima. Mohl bych si zajít do auta pro svou bundu? Dobře, ale musím jít s vámi, odpověděl a vstal ze židle. Ovladačem otevřel posuvné dveře a šli jsme společně k mému autu. V tu chvíli jsem to udělal. Vší silou jsem udeřil pěstí do prodavačovy hlavy. Okamžitě spadl na zem. Rozběhl jsem se k autu. Když jsem nasedal, všiml jsem si, že na parkovišti přijíždí černá dodávka. Okamžitě jsem nastartoval a smykem jsem vyjel na cestu. Nikdo za mnou nejel. Nikdo mě nepronásledoval. Jel jsem domů. Na tu benzínku jsem už nikdy nejel. Policie mě ohledně této události nikdy nekontaktovala. Často na tento incident vzpomínám. Kdo byl ten prodavač? Kdo byl v té dodávce? Odpovědi se už nikdy nedočkám a ani nechci.